Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou do 3 a nyní se pustíme do druhého cvičení. Prosím, společně přečteme zadání. Říkej, přečti a napiš. Ukážeme si, jak vyřešíme první řádek. Prosím vás, řekněte mi, co je tady na obrázku tulipán. Slovo tulipán určitě použijeme. Jdeme číst. A pozor, předložka musí být přečtena se slovem. Do vázy dáme, ano, tulipán. Z nabídky slov vybereme slovo tulipán. Jakou má barvu ta kartička? Mhm, děkuji za nápovědu. Takže já slovo tulipán použiju tady na ten řádek. Vznikla věta, do vázy dáme tulipán. Rozumíte tomu? Výborně, já si myslím, že zvládnete i další dva řádky samostatně. No až je vyřešíte, tak se vraťte a porovnáme řešení. Tak, doděláme to. Co máme tady na obrázku? Seno. Pozor, čteme. Dovozu dáme. A říkali jste seno. Tak, teďka ještě poslední. Salát. Do mísy dáme Salát. Pro jistotu. Zkontroluji. Malinko menší to dáme. Tulipán, seno, salát. také to tak máme. No a slovo domino. No to tam bylo navíc. Můžete. Kam byste mohli dát domino? Do krabičky třeba. No a tím jsme skončili druhé cvičení, které jste zase perfektně zvládli.